Vás tady nějak málo, ne? Zase. Je úplně hezky. Spad by se chtělo. Děťátka, my jsme si posledně vykládali o aktivech, co se s nima dá dělat, jak se s nimi máme chovat. A teď se konečně dostáváme někam dál, bezpečnostním událostem. Já to pak budu muset okořenit něčím nějakým praktičtějším, ale bohužel musíme tady o ty teorii si něco povykládat, jo, to jako. Ale já to zkusím nějak prokládat, abyste to nebyli celý špatný. Bezpečnostní události, bezpečnostní incidenty, tak co to je? Kdo se zapamatoval? Rozdíl mezi událostí a incidentem. Událost je plánovaná. Co? Ne, to bylo něco. Ne, to bylo něco, ale se to může stát a něco se stane. Jo. No něco se stane a něco jako, že to je možný. Událost je, bezpečnostní událost je, když existuje nějaký pokus narušit na aktivu tyho bezpečnostní faktory, jo? Dostupnost, integritu, jo? To je bezpečnostní událost. Ta je obvykle, tu obvykle jsme schopni zaznamenat, jo? A nebo že se někdo snaží proniknout, že někdo stahuje data. Bezpečnostní incident, to už je potom pokračování, když už tomu zneužití nebo k tomu narušení skutečně dojde. Hezky. To musí promítnout, když se s tím tak natře. Tady máme nějakou hrozbu. Úplně cokoliv. To může být parchant s motykou, může to být hacker, může to být porucha, může to být zemětřesení, to může být cokoliv, co nám může ty aktiva narušovat. No a my tady máme svoje krásné aktiva, svoje nádherné data, které nechceme nikomu ukázat, protože by se všem mohli hrozně líbit. A oni mají na sobě ty aktiva zranitelné místa. Je tam síťový přístup do té sítě, to je taky krásné zranitelné místo. Máme tam zaměstnance, kteří k těm datům mají přístup a jsou to parchanti. A tak podobně. A když nám ta bezpečnostní událost nastane tehdy, jestliže ta hrozba nám začne působit, to už je, prosím vás, takový ten okamžik, kdy zjišťujeme, proč se ti zaměstnanci nám lezou po listci, kde nemají co dělat. Jo, to už je jakýsi náznak, že ti zaměstnanci něco chcou, že něco chcou vytáhnout, něco chcou najít, co nemají. Jo, nebo když se nám na firewallu najednou objeví velká zátěž. Už to může být problém s dostupností naší sítě, protože můžeme předpokládat, že tam je nějaký DDoS útok. Jo. Takže to je prostě to, co je viditelný a co, o čem bychom měli uvažovat, že to budeme evidovat, kontrolovat, hlídat, koupíme si na to nějaký systémy, které to budou hlídat a podobně. Když pak ta bezpečnostní událost už se jí podaří něco provést, to znamená, ukradne nám ty data nebo nám ten server znefunkční, aby se na něho nikdo nedostal, tak už se bavíme o incidentu. To znamená, už ta hrozba narušila ty informační aktiva. Tak, tady má obrázky pryč, už to stačilo. Co? Ještě mám na naší obrázky a předtím se namaluju. Člověk vždycky má představu, když něco dělá, že by se mu líbil nějaký obrázek a pak ho nenajde nikde. Tak, co je, prosím vás, důležitý, kdo z vás trošku sledoval zákon o kybernetické bezpečnosti? Moc ne, co? Ani jste se na něho nepodívali, že existuje. Ani jste si nepřečetli žádný komentář nějakého nenovináře, pokud možno. Ten zákon nám říká, že existují nějaké systémy, které jsou pro nás nějakým způsobem významné. U těch státních to jsou ty systémy, které řídí stát, a u těch nestátních jsou to ty systémy, které se zabývají třeba energiem a zdravotnictvím. Tam, kde může nastat velká škoda nebo úmrtí hodně lidí, nevím, co je důležitější, jako lidí je dost de facto. Takže spíš hlediska se ekonomiky jsou důležité ty škody, že jo? To říká ten zákon a říká teďkom tak. A teď máme tady nějaké kategorie, máme tady
významné informační systémy, mají kritické infrastruktury a oni mají nějaké povinnosti. A mezi ty povinnosti je vyhledávat bezpečnostní události a incidenty a někde je hlásit. Oni teda mají těch povinností víc, oni se pro ně musí zaregistrovat a říct, že jsou ten informační systém významný. A když to všechno udělají, tak pak mají za povinnost hlídat, co se na té jejich síti děje, jestli tam nemají nějaký problém. Zaznamenávat všechny incidenty, všechny bezpečnostní události, nějak je vyhodnocovat. A když skutečně na něco narazí, co je incidentem, tak to musí nahlásit. A musí to nahlásit na dvě místa. Jedno je vládní CERT a jedno je národní CERT. Ten jeden je v Brně, jeden je v Praze a záleží, jestli to jsou státní orgán nebo jestli je to soukromá firma. Musí to hlásit. A ten CERT má za úkol, je to pod NBA, pod Národním bezpečnostním úřadem, a ten má za úkol to sledovat a dívat se, co se mu hlásí za incidenty, a v případě, že jsou nějaký podobný, tak je analyzuje a rozešle těm ostatním, co jsou registrovaní, nějaký varování. Pozor, hrozí nám takovej útok nebo přichází takovej virus. Jo? Takže to je, to znamená, je tam ta povinnost těch orgánů, nějakým způsobem si, nebo těch orgánů, těch organizací, které do toho spadnou, je tam povinnost hlídat si ty incidenty, nějak je evidovat, nějak se o ně starat. To je povinnost, která je daná zákonem, jo? To ti lidi dělat musí, přesto nejede vlak, stojí je to prachy a většina těch incidentů, které se hlásí, jsou v podstatě k ničemu, protože jsou specifický a ojedinělý. Teď se třeba diskutovalo, jestli když elektroprovider, to znamená nějaký rozvodný závod, když se mu naruší přístupový kabely k řízení té technologie, jestli to je nebo není incident. Jo? A diskutovalo se, jestli to má být schválně, nemá to být schválně. Ono se to stalo tady někde v Brně, že nějaký bagrista si takhle kopal a viděl, že tam je nějaká trubka, no tak zabral a ono to ruplo. A v podstatě to byla nějaká záložní linka řízení a teď ti elektrikáři říkali, máme to hlásit, je to skutečně incident, jako je to snížení, nebo je to možnost, že se nám naruší dostupnost, že nebude moc regulovat ty rozvodné zařízení, že nebude moc zapínat, vypínat okruhy, ale jaký to má smysl to hlásit, copak zrovna dneska je v jetech po světě 60 bagristů a všichni jsou před elektrárnama, chystají se kopat. No to je prostě taková náhodná událost a najednou nevím, o co jde. Ale v rámci té firmy by se to evidovat mělo, protože minimálně si pak řekneme, hele, musíme to hlídat, jak na tom poli uvidíme bagr, tak tam okamžitě vlítneme a ukážeme mu, kudy nám vede drát, že jo. Takže je to o tom. Norma nám říká, to je, prosím vás, to je povinnost ze zákona. Jo. Když si chceme nějakým způsobem tu bezpečnost řídit sami, a kašleme na zákon, nebo teda nevztahuje se na nás ten zákon, jsme normální výrobní firma, nebo jsme nějaká organizace prodejní, která pracuje s aktivama, má nějaký významný data, používá nějaký systém prodejů a podobně přes internet, tak by si měla samozřejmě tu bezpečnost nějakým způsobem hlídat a měla by nasazovat nějaký ochranný mechanismy proti narušení. To je jasný, to vás asi všichni napadne, jako jo, hledáme si tam firewall, nebo měli bychom tady mít UPSku, aby nám to nezdechlo, to napadne snad každý, no. Ale na těch zařízeních dochází občas k nějakým problémům, výpadkům, jo, UPSka si dělá sama od sebe nějaký testy, čas od času jí dojdou baterky, ten firewall čas od času zaznamená nějaký útok, třeba jde do útok přes nějaký DNS nebo přes nějaký časový servery. To je takovej celkem běžný stav. Jo. A když to nebudou systematicky ošetřovat, to znamená, když to bylo řeknout tak dobře, ta UPSka mi dělá test každý týden v pondělí v 7 hodin a v tu chvíli je tady jako nebezpečí, že nám to vypadne. A protože v tu dobu jako nám nejvíc lidí chodí na náš web, no tak zkusíme tu UPSku
přestavit tak, aby se kontrolovala v sobotu ve 3 hodiny ráno. To tam těch lidí zase, nebo ve 4, tak tam zase těch lidí tolik není. Kdyby to náhodou vypadlo, tak to není takový problém. To znamená, ono je dobrý, aby jsme o těch událostech, který nám hrozí, nebo který zaznamenáme, měli bychom je minimálně evidovat. Já netvrdím, že by ta evidence měla být nějaká ostrá, ale když se podíváte na normu, tak ta nám říká, že bychom měli mít něco, čemu říkají ISIRT, tedy nějaký tým řešení bezpečnostních incidentů. To je, prosím vás, zase nadnesená specifikace. A nepředpokládám, že by firma, která má 6 počítačů a 3 zaměstnance, si vytvářela nějaký specializovaný ISIRT tým. Jo. To znamená, zase to musíte brát poměrně nebo přiměřeně velikosti, jak říká zákon, stahuje se na mě přiměřeně. Takže zase přiměřeně, to znamená, měl bych aspoň říct, tak helejte se, my tu roli toho ISIR týmu mít budeme, tak protože to po nás nějaká norma chce, nebo chceme to skutečně sledovat, chceme mít bezpečný systém, no ale on to bude dělat pan jednatel na 0,1% úvazku, jo, takže on už dělal na 0,1% úvazku, dělal analytika a aktiv a teď mu dáme 0,1% úvazku, že bude ISIR tým slavnostně. Co prosím vás, co to znamená? A už jsme zase. Proba, musí se ty blbosti aktualizovat furt. Ještě tohle tady chybí. Já bych ty internety zakázal. Kdyby to aspoň měly bezpečnostní updaty, ale... Jsem včera napisal něco do Hostfiles, ne, to byl taky Romej Voser. Jsem takhle updateoval nějaký Acrobat Reader a už bylo takhle ve 2:30 ráno a mě se chtělo pomalu spát a říkám, tak to ještě se aktualizuju, než to vypnu, když to na mě zve, tak jsem to pustil, nedíval jsem se, co mi to povídá. Blbec, jo, to jsou normální věci bezpečnosti. Každý má číslo, to okýnko píše, tak jsem to odklikl, protože už to dělám asi po 16. A ejhle, mě se tam nainstalovalo tolik zajímavých věcí do toho počítače, že jsem na to kulil oči. Takže jsem tam měl prohlížeč googlovský, pak jsem tam měl do všech prohlížečů nějaký příplatky a podobné hovadiny. A tak jsem kulil oči a pak jsem půl hodiny odinstaloval. To je taky o bezpečnosti. No. A je to, když vám to vyskočí, je to událost bezpečnostní. Je to bezpečnostní, představte si, že instalujete nějaký update, jste zvyklý na nějaký reader Acrobatí, jo. A ono vám vyskočí okýnko, že je dobrý ho aktualizovat z nějakého důvodu. A teď vám vyskočí okýnko, kde je 15 zaškrkávacích tlačítek zaškrknutých, že se nainstaluje ještě to a to a to a jiné hovadiny a ač takový to hlasité čtení, ono stejně není v češtině, tak nevím, proč nám ho nabízí, a podobné krávoviny. Je to bezpečnostní událost? Proč tak myslíte? Jako názor, každý má být nějaký názor, je to bezpečnostní událost. Tak jsou tam od toho nějaký hrozby. Jsou my tam. Nevíme, co se s tím nainstaluje. Přesně, minimálně nás to bude zdržovat půl hodiny. Jo. Což je jistá škoda, protože já jsem taky aktivum, pokud jsem zaměstnanec firmy, a jestli mi to na půl hodiny zastaví, no tak jako je to narušení vlastnosti aktiva, já nemůžu pracovat, já se musím koukat. No, to mě může vytočit, prosím vás, když přijdu na firmu a holky tam sedí, pijou kafe, hlasitě řvou a na všech počítačích je aktualizuju 4%. To je na zbláznění, jo. A 8 lidí mi tam sedí a čumí se do stropu. A ono se s tím nic moc nedá dělat u těch desítek už. Takže to jsou takový velký radosti, znamená i tohleto, prosím vás, musíme považovat za jakousi událost, ale jestli ji zaznamenávat nebo nezaznamenávat, to je druhá věc, protože on to v podstatě, pak když to vyhodnotíte, tak zjistíte, že to vlastně incident nebyl, že to je jenom nějaký pokus vás oblbnout, když to, ale na druhou stranu, když tam u toho bude sedět nějaký debil, který neví, co to je, třeba já, když takhle se mi chce spát, a odklikám to, tak najednou tím způsobím už ten incident. Jo, ale je to působení
vnějšího a působení vnitřního. Takže najednou způsobím nějaký incident a už bych to měl správně někde evidovat. Já si to v té hlavě eviduju, já vím, až to budu příště dělat, že si mám dávat bacha a všechny ty políčka zaškrklý musím zase odškrknout, jo? Takže je to ta, je to, když to takhle vezmete, tak vlastně to, co jsem já dělal, nebo to, co dělám, tak je činnost toho ISIR týmu. To znamená, zaznamenal jsem událost, vyhodnotil jsem ji jako incident a vzal jsem si z ní poučení na příště. A tak by to mělo být. K tomu ten ISIR tým slouží, aby to takhle fungovalo. Tohle všichni znáte, už jste to viděli 100krát, že jo? PDCA cyklus, ve všech předmětech. Určitě. Kdo ještě neviděl? No, to jsou takový ty plánuj, dělej, bla, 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 bla. Kontroluj, jestli to funguje a znovu to oprav. Nějaké pandemie, vymyslel takovou ptákovinu, která je naprosto jasná, od té doby se opisuje ve všech knížkách, kde se mluví o managementu. Ale dobře, budeme se toho držet, protože oni to takhle chcou vyhodnocovat. Životní cyklus řešení incidentu, formulace plánování systému, to znamená, měl bych si, zní to hrozně vědecky, řeknu, měl bych si naformulovat a naplánovat systém řízení. Prosím vás, když řeknu, když nalepím cedulku na dveře a na cedulce, co bude napsaný, jestliže se někomu hodně zpomalí počítač, okamžitě to hlaste šéfovi. Je to plánování řízení incidentů? Je to svým způsobem plánování řízení incidentů. Prostě najednou nastavím nějaký režim, který by měl platit. Jo? A ještě bych potom měl napsat, a kdo to nenahlásí, tomu urvu hlavu. Jo? Protože tím pádem stanovuju i podmínky, co se stane, když to neudělají, když nesplní svoji povinnost. Takže to je to plánování. Potom, a samozřejmě to, když to vymyslím, když to nalepím na dveře, tak už je to nasazení. A pak bych měl vyhodnocovat, jak mě lidi začnou otravovat. A ona přijde paní a řekne, já mám nějaký pomalý počítač. Tak tam přijdete a on je normální. Pak přijde druhá paní a já mám pomalý počítač. A říkám, co se vám tam stalo? No, mně se tak zdálo, že bych mohla být třeba rychlejší. Tak pak to vyhodnotíte a řeknete, ne, ten systém řízení je špatný, musíme ho dopřesnit. Tak tam k tomu dopíšu. Jenom v případě, že na vás vyskočí nějaký okýnko a že se počítač bude chovat nestandardně, jinak nejste zvyklí. Jo? A udělám to. Tu modifikaci, to zpřesnění, zase to vylepím a zase to takhle funguje. Jo? Takže berte tu činnost toho ISIR týmu a tu činnost toho řízení těch incidentů, berte takhle s přehledem. Ne vždycky tam musí být nějaký speciální software, ne vždycky tam musí být na 100% nějaký šílenec, který to bude ovládat a zakazovat vám pohyb myší po stole a podobné věci, ale je to vždycky závislý na velikosti té organizace, kde tu bezpečnost chci řídit. No, jestli budu chtít řídit doma a jestli budu chtít řídit ve firmě velikosti IBM, tak to bude asi sakramentský rozdíl. Na to prosím vás přijdete, až se dostanete do praxe. Kdo z vás už dělá někde? Čím větší ta firma je, tím větší stupeň formalizace v té firmě být musí. To je logický, protože dokud ta firma má 8 lidí a jednoho šéfa, které tam od nevidím do nevidím, tak si ty lidi ohlídá. V okamžiku, kdy začnete nabírat další lidi a další a vytvářet nějakou stromovou organizační strukturu, tak najednou zjistíte, že se to ohlídat nedá. Jako ohlídal bych technologie, ohlídal bych výrobu, ale neohlídám lidi. Takže najednou se musí ta firma začít formalizovat, musí se začít dělat předpisy, směrnice, abych nějak formalizoval a hlavně, abych na ty lidi měl špatný. Ono to zní strašně blbě, já pak vypadám jako asociál, když to vykládám, jo. Ale praxe mě naučila, že když vezmu zaměstnance, tak z nich jsou 20% jsou dobří a ten zbytek chodí do té práce jenom proto, že musí, aby dovedli do nějaký peníze a dělají všechno proto, aby nedělali. To je taková běžná vlastnost člověka. Podívám se na vás, vás tady má 120, je tady těch 20% těch dobrých a ten zbytek na to sere. Takže to je klasický stav, jo, to jste zhruba v průměru, tak asi nějak.
Takže ta formalizace tam nutná u těch velkých organizací je a samozřejmě ty normy jsou všechny postaveny na ty velké organizace, to znamená, oni tam předpokládají tu velkou formalizaci a my, když budeme v nějaké té malé firmičce, tak si to musíme přebrat, musíme říct evidence nebo zavádění, no, tak to vylepím na dveře, nebo to těm holkám řeknu u kafe. Jo, co mají dělat, co nemají dělat. Je to prostě potřeba se na to dívat z hlediska velikosti té organizace, ve které pracuju. Důležitou fázi systému, tak jak to říká norma, je její ustavení. To znamená, zase norma chce, aby jsme udělali nějaký papír, jmenovací dekrety, zapsali to někam do organizační struktury a všechny tyhle ty věci, které v těch velkých organizacích jsou nutné, aby to fungovalo, protože když nějakým IBM řeknu, hele, Franto, bude řídit bezpečnost a řeknu to lidem, tak ten člověk v podstatě tím pádem nemá žádný pravomocí, protože každý pošle do hajzlu, když to neví. No, to je, takhle to skutečně funguje. To znamená, v těch velkých organizacích proto musí mít nějaký vyvězky, informace pracovníků, aby lidi viděli, že tady takového člověka mám, že jsem vytvořil nějakou směrnici, že ti lidi mají nějaké povinnosti k tomu člověkovi a že ten člověk má nějaký práva k těm lidem. Jo. V těch malých organizacích tam to prostě řeknu v kafe a bude se to jako, že to bylo splněné. Definování politiky řízení bezpečnosti, jmenování ISIR týmu, definovat postupy, zase když to budete dělat sami, tu bezpečnost, tak tady se píše definovat postupy. Když to děláte sami a stane se vám problém typu zhavaruje vám mašina a stane se nedostupnou a je důležitá prochod firmy pro její řízení, jo, tak začnete okamžitě vymýšlet, co budete dělat. Půjdu koupit nový počítač, mám backup, mám, tak to obnovím. A jedeme dál, za 2 hodiny se jede dál. No. Když to bude ve firmě, která nemá tohleto přímý řízení, tak to dopadne tak, že všichni zvednou ruce a řeknou, hele, my nemůžeme pracovat, bez vás, jdeme dom šéfe, co vy na to? No a šéf řekne, no dobře, ale co já s tím, to je IT, to mě nezajímá. No? A přijde ITák a řekne, co vy taky nezajímáte, váš informační systém, tak s tím něco dělejte. Jo? A pak začne takový to pobíhání a ještě nejhorší je, když ta firma si nechává IT spravovat externí organizací a on za to pak už nikdo nezodpovídá. Vy tam zavoláte a tam to nikdo nebere. Pak konečně se dovoláte šéfovi na mobil a ten řekne, hele, já jsem teď na sešilách, jako co mě otravuješ tady, jako, zavolej do firmy. No jo, tam já volám, ale tam nikdo není. No jo, tak já jsem pryč, tak oni jsou hajzu. No. A na kom se dovoláte, na kom se čemu dovoláte, jo. A navíc najít vůbec člověka, u nás na firmě, který na tu organizaci zavolá, který bude nahánět. Běžná účetní, co řekne, mám tady telefon na helpdesk, tak tam zavolá, on to nikdo nebere, tak a to kašlu, jdem dolů. Jo. Takže to, co jsem říkal, že za každý informační systém by měl být někdo zodpovědný, tak on někdo musí být zodpovědný i za tohleto, za to hlídání těch incidentů. Tedy ne že, tam budou lidi stát u počítačů a křičet, hele, já mám asi víra, ha, to je dobrá sranda. Jo? Ale musí vědět, za kým mají jít a komu to mají říct, aspoň. Já netvrdím, že ten člověk, komu to mají říct, to spraví, ona to třeba zavolá odborníka. Ale měl by tam být ten jeden člověk, který skutečně tu pravomoc a tu odpovědnost vzhledem k firmě má. Vytváření plánu. Prosím vás, hlášení obecně. Hlášení událostí je největší problém, který můžete zaznamenat v té bezpečnosti, nebo jeden z největších, já budu říkat už, že to je největší, ale on je to jeden z největších. Proč? Uvědomte si, že máte ve firmě většinou lidi, kteří nejsou ajťáci, nejsou bezpečáci, oni tomu nerozumí. Paní účetní ví, že má zmačknout tlačítko F4, když zaúčtovává doklad. Jo, to ona ví, to ví perfektně. Ale když ji tam vyskočí okýnko, mám aktualizovat, tak ona neví, co to je. Jo. To znamená, a teď je otázka, má to nahlásit, nebo to nemá nahlásit? Je to běžné chování programu, který zjistil, že má aktualizace a musí se naaktualizovat, protože tam zrovna nemá nějaký formulář, který se musí odezdávat na berňák, anebo je to útok nějakého víru. Jo. To znamená, že my bychom úplně prioritně, když chceme, aby nám lidi hlásili incidenty, tak bychom jim prvně měli říct,
co to je ten incident? No, co považovat za incident? To znamená, měli by se sezvat uživatelé tohoto systému, uživatelé jiného systému a říct jim, tento systém se chová takhle, má někde uložený data, pravidelně se aktualizuje každý měsíc, nebo pozor, tenhle systém se nikdy neaktualizuje, dělá to nějaký ajťák vždycky v nedělu večer automaticky, takže nic na vás to nebude vykřikovat. Měli by ti lidi být poučeni, jaký možnosti jsou a co mají hlásit a co nemají hlásit. Takže to jsou takový ty, ale k tomu pak směřuje úplně všechno. Největší problém je člověk a ten největší problém je člověk, který je nepoučený. Tak největší problém je člověk, který je dobře poučený. To je fakt, jo, ale s tím se nedá nic dělat. Ale dá se dělat něco s těma hloupejma. A vzpomíní říct, jak se mají chovat, když nic jiného. A to se týká, to je taky, já to můžu považovat, poučení lidí můžete klidně považovat, že to je ochranný mechanismus proti bezpečnostním událostem. Jo. Ale je to taky návod, jak mají ty bezpečnostní události vyhodnocovat a jak je mají nahlásit. Takže to je vytvoření plánu vzdělávání, vypracování metodiky testování procesu řešení bezpečnostních incidentů. To už je, prosím vás, ten následný krok. Když už se rozhodnu, že, nebo když už mi někdo nahlásí nějaký problém, je šéfe, nám nejde mail, tak řeknu fajn, to je bezpečnostní událost, prostě nejde mail. Tak si jdu podívat a zjistím, že ten server spadl, na kterým ty maily jsou. To už je incident. Z nějakého důvodu spadl. Spadnout by neměl jen tak, jo? Vždycky je tam nějaký problém, buď to je to chyba hardwareu, nebo je to chyba softwareu, nebo je to chyba člověka, někde ta chyba je. Takže vyhodnotím to, co jsem chtěl říct, jo, testování. A měl bych to nějakým způsobem napravit. To znamená, měl bych to znovu nahodit. A teď samozřejmě nahazování některých systémů je krajně složitý. Já vám to řeknu například. Máme tady nějakých, já nevím, 30 serverů na fakultě a z nich asi 4 nebo 5 serverů jsou řadiče domén. Active Directory domén. Jo. Je jasný, že když ty řadiče domén nepojedou, tak nenaběhne žádná jiná mašina, protože se nepřihlásí. Jo, ona naběhne, ona se nepřihlásí a nebude nic dělat, ty služby nebudou fungovat. Znamená, vždycky musí prvně naběhnout ten řadič domény. A teď těch řadičů je 5. A 4 z nich jsou na virtuální mašině a jeden je na fyzické mašině. Takže když já nahodím tu virtuální mašinu, tak ona se sice nahodí, ale protože nenajde řadič, tak nespustí žádný funkce ani ty virtuální. Takže musí tady být nějaký návod. Prvně nahoďte tu fyzickou mašinu. Až ji nahodíte, až se rozběhne, až nahlásí, že běží Active Directory řadič, pak nahodím ty virtuály, ty nosiče virtuálů a teprve pak začnu nahazovat ty virtuály. To znamená, měl by tam být nějaký postup. Když vám odejde nějaký datový disk, kde máte třeba to účetnictví nebo něco, tak zase by tam měl být aspoň nějaký návod někde napsaný. Nainstaluju novou mašinu, nainstaluju tam takový Windowsy, nainstaluju tam, já nevím, nějaký ASPčka nebo něco, co tam potřeba, pak tam nainstaluju tento program a až to poběží, tak tam strčím to CDčko, který jsem včera dělal backup, zmačknu tohle, ono se mi nahrají data a pak můžu zvednout telefon a říct, holky, na účtárně můžete pracovat. Jo. Nějaký takový postup by tam měl být a my bychom si měli ty postupy čas od času uvěřit, že fungují, že to tak skutečně je. Ono teda kvůli ověřování zase zastavit na 2 dny celou firmu je asi nesmysl, ale ty jednotlivé systémy bychom mohli zkoušet si takhle aspoň spustit nebo backupovat. Já už jsem viděl, prosím vás, hodně backupů, které nešly obnovit. Fakt. Až jsem se tomu divil, že to tak vůbec může být. A přitom to byly backupy, které byly dělány profesionálníma nástrojama a poměrně drahýma nástrojama. A nakonec nešly obnovit. Nebo oni šli, ale za určitých podmínek. Nebylo to tak jednoduché, jak to nastali. Tak, prosím vás, ten ISIRT tým, on by měl řídit ty incidenty ve všech fázích životního cyklu toho informačního systému. To znamená už od fáze návrhu.
A teď netvrdím, že si, ten, že si budeme ten informační systém sami programovat, my ho můžeme koupit. Ale už bychom měli se rozhodovat při tom nákupu, jestli nám, jestli náhodou tam něco nehrozí. Jo, jestli tam nebude nějaký problém. Když budu kupovat nějaký, já se dostanu k těm účetním systémům, jo, nějaký účetní systém, tak si můžu vybrat. Koupím si levnej, který je postavený na souborových databázích nebo na nějakým accessu, vidíte, jsou takový, jo, že ty základní, co stojí tu tisícovku, 1500, tak oni jsou položeni na nějakým základě, na nějakým systému souborů a už vidím, co se stane, když to zdechne. Jo. Téměř nevratný proces, když se to podaří dobře zdechnout, jo, ty soubory. Problém navazování indexu, protože to není jedna databáze, to je 10 samostatných souborů. To znamená, naruším jeden a naruším všechny vazby tím pádem. Jo. To znamená, nestačí jenom ten jeden soubor obnovit, musím to udělat všecko. Tak už teď se můžu rozhodovat, jestli náhodou nejít do něčeho, co je postavený nad nějakým masivnějším databázovým systémem, nebo nějakým SQL serverem, jak už je od jakéhokoliv výrobce. Jak to pořídím, jak to vybudu, jaký je provoz, jaká bude likvidace. Měli bychom, prosím vás, i tu likvidaci uvážit, protože, a já jsem to zažil několikrát, vyhážu, končím s nějakýma počítačema, protože už jsou starý, tak je vezmu a odvezu je do sběrného dvora a tam je nechám. A že mám na nich všechny data, to jak si se nebere v úvahu, protože to nemám na starosti já mám na starosti to, ten majetek a prostě toto je pro mě majetek, ale ty ITáci na to kašlou. Ty prostě nic neřekli, tak já to vemu a odnesu a ten člověk, co to tam vymontuje, protože on to většinou rozdělává, vybírá si z toho po večerech věci, které se mu hodí, než to pošle dál na recyklaci, tak získá disk a tam má třeba zajímavý data, který může prodat. Jo. Já si myslím, že potom jdou podělé věci. To znamená, i ta likvidace by měla být z hlediska incidentů nějakým způsobem řízená. Jo, co může nastat? Jaké může nastat událo? Dostane se ten disk někomu, kdo si ho přečte, prodá ty data dál, zneužije nějak proti mně, najde tam nějakou moji korespondenci, kde jsem obcházel zákon a zneužije to, začne mě vydírat. No. Prosím vás, ten tým, SIRT, nebo ten člověk, který by měl mít na starost těch řešení těch incidentů, by v podstatě měl provozovat dva typy činnosti. Jednak proaktivní management a jednak reaktivní management. Jak to chápete? Proaktivní a reaktivní management. Když nastane nějaká událost, už je průser, tak se to řeší a ten proaktivní, co dělat, aby těm průserům nedošlo. Tak a to jsou prosím vás činnosti, které jsou naprosto diametrálně jiný. Ta činnost reaktivní, ta by měla být postavena na rychlé reakci, připravení na tu reakci, jo. Měla by být prostě nějakým způsobem poměrně rychlá a blesková, aby jsme rychle se dostali do stavu, kde jsme byli předtím. Ta proaktivní, tam zase bude nějaký plánování. Zase by tam mělo být nějaké vyhodnocování, co se může stát, co se nemůže stát. Pojedeme dál, proaktivní. A měla by vycházet, prosím vás, těch analýz. My jsme si udělali analýzu aktiv. O té jsme se bavili před 14 dnama. Uděláme si nějakou analýzu hrozeb, o to jsme se bavili před týdnem. Jo. A teď bychom měli říct, a co nám ty hrozby můžou způsobit. A měli bychom si začít identifikovat, jaký ty hrozby vůbec můžou nastat. Je to trošičku ošajstlý, protože obvykle na všechny hrozby nepřijdete, který vám hrozí. Jo. Pak bychom měli specifikovat, jaký události můžou nastat. Jo, jaký incidenty, jaký dopady a navrhovat nějaké varianty ochrany. Prosím vás, ale tento postup, když si představíte, zkuste si to sami představit, jste schopni, dneska řeknu, máte doma na disku, já nevím, fotky, o kterých nechcete přijít. Napadnou vás teď všechny zranitelné místa a všechny hrozby?
zkuste házet hrozby, který máte, třeba já vám třeba ještě doplním, na kterou najít, na kterou dojdu dál. Jo. To se strašně špatně hledá, ty hrozby a ty zranitelné místa. Ono je to daleko lepší to vzít od konce. Říct si, hele, tak dobře, tak to uděláme potom, pojďme se prvně podívat, jaký můžou nastat incidenty. Tak incident je číslo jedna, data budou zničený. Incident číslo dva, data se dostanou někomu do ruky. Jo. A když už mám tyhle ty dva možné incidenty a víc jich asi nevymyslím, jo, tak pak můžu říkat, a jakým způsobem může dojít k těmto incidentům. A teď si sednu a budu říkat, tak hele, jaká událost by mě mohla způsobit incident, že ty data budou zničeny. Tak. Přijde tatínek, pustí počítač a ono mu tam něco nepojede, tak do toho kopne a vytrhne disk. No. Nebo přihlásím se k nějaké webové stránce, na té webové stránce bude nějaký virus, ten mě sem skočí, ty data mi zašifruje a pošle mi, že mám zaplatit $1000. No, nebo euro. To je druhá možnost. Pak, a takhle si můžu, a když už vím, jakých incidentů se bojím, že se bojím toho zničení dat a toho prozrazení dat, tak už jsem schopen se dostat zase zpětně těm možným událostem, které to můžou způsobovat. A na základě těch možných událostech potom jsem schopen říct i ty hrozby. Tak ta hrozba může být ten virus, ta hrozba může být nepoučený uživatel doma, ta hrozba může být naštvaný přítel. To, ve vašem věku je to běžný, vážení. Lidi v 20 letech jsou hrozně impulzivní. Přijdete dom pozdě o 3 hodiny, z úspory ožrali a říká se naštve a zlikviduje vám počítač. To se stává. Takže, jo, blbostí místa, když jsem ho na procházku, tak sedí u počítače, tak ho rozplátá. To funguje. Takže takhle jste schopni, prosím vás, když to nevedete odzadu, tak je to daleko lepší, jak odpředu. Jo. Sice ta norma nám říká, hele, hledej hrozby, hledej události, hledej, jaký incidenty to může způsobit, ale pokud můžu poradit, radši odzadu. Protože těch incidentů nakonec je daleko míň a teprve pak se vás z nich budou ukazovat hrozby. Zase tady ty keci, které jsou tam pořád do kolečka, že to musím dělat furt, protože já si pořídím nějaký informační systém, volně změní parametry, přijde update, vzniknou a začnu tam dávat třeba data, které tam předtím nebyly, které budou mít charakter, já nevím, třeba utajovaných skutečností nebo osobních údajů. A najednou se nám změní celý charakter a já najednou musím říct, ano, mě tam ještě přijde další hrozba. To, že budu platit za prozrazení osobních údajů tady nějakému úřadu pokutu 20 milionů. Takže je pořád kolečka trošičku opakovat. Tak, to je ten logický postup, co se vám říká, to znamená začít skutečně od těch incidentů a skončit u těch událostí a u těch zranitelných míst. Co je samozřejmě důležité, když už ono se hrozně jednoduše řekne, incident pro mě je, když někdo si vytáhne moje fotky a bude se na ně dívat po nocích. To mě vadí a to je pro mě incident. Dokonce si dokážu představit, že bych byl schopen i nadefinovat nějaké události, které k tomu incidentu vedou. Jo? Ale najít potom ty zranitelnosti a ty hrozby, to už je věc trošku na odborníka, protože běžný člověk, a teď si vezmu prodavačku v supermarketu, která si koupí počítač, pak si vyrobí nějaké fotky, uloží si je do počítače a teď najednou je klepne do hlavy, ježíš, co kdyby je někdo viděl. Jo. A teď co s tím? U vás je to jednoduché, vy přece jenom trošku už tady nějaké 2 roky studujete informatiku, v té hlavě máte jakousi širokou mozkovou, to ta prodavačka obvykle nemá. Jo. A zkušenosti nemá taky žádný. Takže jste prodavačka? Tak vy jste specializovaná prodavačka. Uh,
Kdybych vás někoho urážel, prosím vás, tak to řekněte, já se omluvím. Bohužel člověk, který ty zkušenosti nemá, tak on určitě vidí ten incident, jako vidí tu hrozbu toho incidentu, ale dost těžko po něm můžete chtít, aby vám řekl, jak tomu může dojít. Jo? To znamená, tam byste měli mít toho člověka, který má třeba na starosti, když teď přijdu na firmu, tak řeknu, hele, kdo má na starosti tohleto úložiště, tam jsou ty data. Řekni mi, jak je zabezpečený, jak může dojít k problémům, že ty data. To znamená, zas by na tom měli pracovat ti správci těch aktiv, ti vlastníci těch aktiv, kteří o tom něco ví. Úplně stejně to můžete dělat doma. Ta prodavačka z toho supermarketu nebo dojíčka kráv, tady nikdo nedojí krávy, že ne? Dojíčka kráv. Dojíčka kráv si může klidně zavolat nějakého kamaráda, který v té oblasti dělá, a říct mu, hele Franto, víš co, já tady mám nějaké věci, které nechci, aby se zveřejnili, mohl bys mi prosím tě říct, co mi tady hrozí jako, a jak se tomu ochránit. A on se podívá, jak je nastavený firewall, pak si stáhne ty fotky, aby si teda prohlídl doma a udělá jiné věci, které je potřeba udělat a aspoň řekne, prosím tě, víš co, aspoň se nepřipojuju k těmhle typům stránek, nebo když se ti přijde mail, který nečekáš, tak ho vůbec neotvírej, když je tam nějaká příloha, hned tu smáš. Jo. Takže tyhle ty základní věci aspoň třeba řekne a tím ji odhalí, jaký teda hrozby a jaký zranitelný místa tam má a co si má hlídat zrovna. Jo? Takže je to vždycky o spolupráci toho, kdo dokáže určit ten incident, který té firmě hrozí, a to prosím vás většinou dokáže určit člověk, který ví, jak ta firma funguje, který říká, ano, pro naši firmu je to naprosto nebezpečný, když se nám tyhle ty data prolátnou ven. A pak by tam měl být ten odborník na ty aktiva, který řekne, jak tomu může dojít. Jo. Takže to je, prosím vás, princip toho proaktivního managementu. Samozřejmě můžeme to formalizovat, můžeme říct, hele, uděláme si nějakou excelovskou tabulku, tam si sepíšeme ty možný aktiva, jaký incidenty nám můžou nastat a pojďme si k tomu dopisovat do dalších řádků, jaký zranitelnosti, jaký faktory budou narušeny. Je už jenom o formalizaci, jak to uděláme, nebo jestli to necháme v hlavě, když to bude asi náš domácí počítač, tak si to necháme v hlavě, když to bude na firmě a my budeme zodpovědní nějakému vedení firmy, tak si to radši napíšeme, aby jsme byli z obliga, kdyby nás kontroloval, aby pak neřekl, proč tady vlastně seš, když nemáš žádné výsledky. No pane řediteli, víte, ale my jsme neměli za poslední dva roky žádný útok, že jo? No jo, ale co tady děláš, kde to vidím? A to se dost těžko některým lidem vysvětluje. Vždycky se říkalo, že nejlepší správce sítě je ten, o kterém nikdo neví. No, to je taková zajímavá pravda, akorát, že ten správce sítě by taky chtěl mít někdy odměny, že jo? A když o něm nikdo neví, tak mu ty odměny nikdo nenavrhne. To je ten základní problém, takže hodně správců sítí vyvolává problémy, aby je mohli řešit briskně. Takže zastaví nějaký disky a pak ho jen vystartuje a všem sdělí, jak je dobré, že to se spravil. A dostáváme se k té krásné pravdě, kdo nejlíp člověka pochválí, no přece sám sebe. To umíme nejlíp, jo? Jsme měli o tom chválení. Ale ono to, prosím vás, patří k tomuhle taky, jako k tomu se vrátím. My jsme na chalupě měli úžasnou paní sousedku. To byla matka pana doktora, její snacha, ta zdravotní sestra. Oba dva byli leví jak turecká šavle. Oni nedokázali ani za tlouhu řebík, jo. A my jsme se s švagrem rozhodli, že zbouráme bránu a postavíme novou bránu. Tak jsme stavili novou bránu a ta ženská chodila celý den okolo nás a říkala, chlapci, vy jste tak šikovní a pilní. A to nám chodila říkat každou hodinu, jo. A se z toho měl takovou radost. A ono je to i o tomhle. Jo, prostě když těm lidem, kteří to mají na starosti, když je budete jenom buzerovat, tak se na vás vykašlou. Ono občas je potřeba říct, chlapci, vy jste tak šikovní a pilní. Jo, i když z nich nepadají žádný výsledky, ale když je to ten bezpečák, který má řídit incidenty, tak ta firma je na něm může být hodně závislá na jeho činnosti. Takže občas je potřeba pochválit.
A od doby, co Feničané vymysleli peníze, není třeba slovo děkuji. Identifikace. Tak, dostáváme se, prosím vás, už k tomu, a to je ještě proaktivní. Ne. To jsou keci, to jsem všechno říkal. Tak, prosím vás, to, že najdeme, jaký problém nám může nastat, to je hrozně hezký. Jo, my víme, že nám někdo může ukrást data, my víme, že nám někdo může znepřístupnit naše zařízení. Ale ono to samo o sobě může vypadat, že to je takový to kecání okolo. Zase, když vám někdo bude doma povídat, hele, ten internet je, no vám asi jo, ale když to bude povídat té dojíce krav, ten internet je strašně nebezpečný, dávej si na něho pozor, jo. Je to fakt problém, tak ten člověk na to prostě kašle. Jo. Když za něm přijde, tak řekne, hele, víš co, on to je problém a když ti někdo zahesluje celý ten počítač, tak buď to zaplatíš těch 1000 euro, no nebo máš v hajzlu, můžeš si vybrat, jo. A to už je první hrozba. Když se podíváte do zákona o ochraně osobních údajů, tak tam najednou zjistíte, že tam jsou palety, které začínají na milionech za prozrazení osobních údajů. A najednou máte jakousi motivaci, že jo, něco řešit. Bez toho to nejde, jo, bez té motivace. To znamená, my potřebujeme taky zadefinovat, jaký dopad by měly ty incidenty. Že jenom incident pojmenovat je nesmysl, ale je potřeba k tomu vidět, jaký dopad. To znamená, musíme uvažovat, jaký přímý dopady. To znamená, pokuta, nemůžu vyrábět, mám zvýšený aktivum, někdo by se kterou rozsekal rozvaděč a přesekal všechny dráty, aby nás to stálo další prachy. Pak máme náklady na přerušení provozu v důsledku incidentu. Musím ty lidi propustit, když nemají co dělat, že jo? Nebo ne propustit, musím je poslat dom, platit jim dovolenou. Tak a pak to má samozřejmě nepřímý dopady. To znamená, jsou tam nějaké alternativní náklady, o kterých musíme taky uvažovat, že musíme taky ten problém odstranit. Jo? Když nám vyhoří serverovna, tak to musí vyvést na skládku, zaplatit 5000 za tunu odpadu, když to není tříděný. Pak to musím znovu vymalovat, odbahnit, protože tam hasiči nastříkali tuny vody. Jo, takže to jsou takový ty nepřímý náklady, které s tím samozřejmě souvisí a které nás nenapadnou prvně. Oni někdy bývají ty nepřímý náklady na odstranění škody způsobené incidentem někdy větší než ty přímý. Zneužití informací, přenošení povinností, to nedržení zákonných povinností, to se hrozně blbě kontroluje. Víte vy, jaký máte zákonné povinnosti? Každý rok nám vzniká 300 nových zákonů a 500 novel. Kdo to sleduje? No. Víte, co máte? Kdo z vás bydlí v rodinném domě? Dobrý. Víte, co se dělá s komínama? Víte, co se má dělat s přívodama energie? Co se má dělat s přívodem plynu? Jak mají být natřeny trubky přívodu plynu? Žlutě. A když je nemáte natřeny žlutě? Tak vám hrozí pokuta ve výšce asi 10 000 korun, jo. To štěstí u nás to není vidět. To jsou ty, které jsou venku, jo. Ne, ty v zemi samozřejmě ne. Já nevím, třeba schody. Víte, že minimálně první a poslední schod musí mít žlutý pruh na sobě. A i doma, to není jenom ve firmě. Ne, i doma. Akorát, já vím, ale když se vám něco stane, tak vám nezaplatí. Kdyby se potom někdo vozil a vy jste po těch schodech spadl a byl jste pojištěný na úraz, tak klidně ta pojišťovna, když bude nasraná, může přijít a říct vám, pane, na těchto schodech, když spadnete, to není pojistná událost, to je samozřejmě.
nemáte tam žlutej. No, máme dobré pojišťováka, to je no, takže jsou prostě věci, které ten zákon stanovuje a těch věcí je tolik, že se z toho můžete zbláznit, jo. Máte auta, musíte s nima chodit na pravidelné kontroly. Máte šoféry, musí pravidelně absolvovat nějaké školení řidičů. Musíte pravidelně absolvovat školení o bezpečnosti práce. Každý rok, jo. Když nemůžete si koupit počítač a strčit do zásuvky. Na to musíte mít vyhlášku 50, minimálně paragraf 4. Jako. Jo, to je osoba poučená. Poučená, no, ano, pokud jste ve firmě, doma to je něco jiného, doma si klidně můžete, já jsem si teď dělal přezkoušení a přišel jsem jednou a říkal, ženo, od teďka můžu obsluhovat pračku, mám na to papír. Tak to asi nebude v Praze. A to jste nejde říkat. Já bych to si dělat nemohl, protože to mohl nerozumět. To stačí, když jednou vyperu žlutý prádlo na 90 stupňů a už to dělat nebudu. To znamená, to jsou, prosím vás, ty zákony dopady. Ta norma taky mluví o etických kodexech. Většina lidí v České republice vám řekne, běžte do hajzlu s etickým kodexem. Kolik firm tady má etický kodex? Maximálně nadnárodní společnosti a ty společnosti, které dělají třeba audity. Jde ale ono jde... Ono jde o něco jiného. Představte si, v České republice nám to moc nehrozí, jo. Ale představte si, kdybyste měli pobočku firmy někde v arabských zemích, jo. A kdybyste si vymysleli, že budete dělat porady v pátek, no to by byl sakra průser, jo. Nebo byste si vymysleli, že v létě se bude chodit s krátkýma rukavama v kraťasích, no to by byl taky průser, kdyby vám takhle chodili ženský do práce někde v Emirátech v krátké sukni. To prostě nejde. A úplně stejně, prosím vás, ty incidenty, které nám nastanou, můžou mít vliv na tohleto. To máte třeba bezpečnostní opatření. Vy můžete říct, ano, já tady hrozí nějaký incident, že nám sem vnikne nějaký člověk, no prostě v těch arabských státech tam nemůžete dát kamery ke vchodu a zkoumat ksichty. A občas ty ženské stejně uvidíte jenom oko. Takže to je prosím vás, i o té etice, do toho etiky patří i tady tyhle ty místní zvyklosti. Naštěstí ta Česká republika není tak šílená tady. Kdybyste šli ale třeba o kus dál do Polska a tam byl nějaký problém s věřícíma, byste viděli, jaký je to problém v Polsku. Jo, když vám incident znemožní, aby šel člověk ráno do kostela. Jo, tam nemůžete si nachystat akci na neděli, že budete v neděli dělat nějakou zkoušku bezpečnosti, protože v neděli jsou lidi v kostele. Takže to může být třeba problém v Polsku. U nás v Českách pohoda. Hlavně, když to zaplatí. Co? Hlavně, když to proplatí. Tak, přesně, za peníze v Praze dům, že jo. Takže to jsou věci, na které musíme dávat pozor, jaký dopady to má. To znamená, my bychom měli teď říct, jak velkou škodu nám způsobí incident, který jsme našli. Jo? Jak velkou škodu vám způsobí incident, když vám odejde disk a ztratíte všechny data? Povídejte. Zkuste ho ohodnotit tu škodu. Už to dlouho. Čistě zhodím na celou dečku, jo, tak je. Co vám jiného zbyde? Můžete proti němu protestovat a vyhrat všecko. A když si vyhrůže vlastně ty fotky, tak, jako byly nějak oceněný. To prosím vás, všecko patří do toho proaktivního managementu. A teď se pojďme bavit o managementu reaktivních. Tady musíme skutečně dbát na to, že pokud chceme reagovat na nějaký incident, tak my ho musíme zaznamenat už v okamžiku, kdy to je teprve bezpečnostní událost. To znamená, my musíme například poznat, je zvýšená komunikace přes tenhle ten firewall. Normálně nebývá, existují systémy, které vám hlídají provoz a říká, teď vám zahlásí žlutě, je nezvyklý provoz na tuto dobu. Prostě je doba oběda, nebo doba, já nevím jaká, doba porad, a najednou přes firewall valí gigabajty data tam a zpátky, jo. Tak to je divný. Takže to znamená,
znamená, je potřeba nadefinovat ty detekce. My jsme si v tom proaktivním managementu řekli, jaký nám hrozí incidenty, jaký události. A teď bychom si měli říct, tak dobře, tak když jsem v tom proaktivním managementu nějaký ty události odchytal, tak teď bych si měl stanovovat, jaké budu detekovat. No, říct si, hele, poučím lidi, co mají dělat. Udělám někde nějakou hlídací kontrolu, co se děje. Další činnost, která tam je, je identifikace incidentů. To znamená, když je potřeba, aby nám to někdo nahlásil, konkrétnímu člověkovi, je potřeba, aby tam byla vždycky ta odpovědnost, říct, hele, řekneš to vždycky Frantovi a nikomu jinému. A když tady nebude Franta, tak to řekneš Pepovi, a když tady nebude ani Pepa, tak zvedneš telefon a řekneš to ředitelovi, že tady není nikdo a že máš incident. Jo? A ředitela samozřejmě pošle do háje, protože o tom nic neví. Když už je nahlášená ta událost, tak je potřeba se rozhodnout o řešení. A tohle mám někde rozepsaný, že jo? Detekce, jo? K té detekci. Všechny detekční systémy mají nějaké hranice. Budu třeba vyhodnocovat množství dat, které mi teče přes ten firewall. A teď jako určit hranici? Jako 20 MB za vteřinu je hodně nebo málo? 200 MB za vteřinu je málo nebo hodně? Jo? Spoždění, když napíšu to do počítače a trvá jim přihlašování 2 minuty, je to hodně nebo málo? Jo? To znamená, musím tam vždycky najít nějaký, odborně se tomu říká metriky, nějaký metriky, které nám říkají, toto už je událost a toto ještě není událost. A pak se dostávám do těch problémů, že když to nastavím moc nízko, tak mám velký počet planých poplachů, když to nastavím moc vysoko, tak zase mám velkou hrozbu, že něco nezachytím. Jo? Takže je to takový hodně citlivý a je to událost od události různý. Jinak budu vyhodnocovat události typu průchody přes firewall, jinak budu vyhodnocovat události, já nevím třeba, jak se chová počítač, jinak budu vyhodnocovat událost, že mi chodí cizí člověk po baráku. Jo. To se stane, no, že přijde člověk do baráku a přijde v pěti nažehlených montérkách, na zádech má nějakou cedulku revize plynu, on projde všude. Zkuste si to, dát si na záda cedulku revize plynu a přijít do firmy. Ještě vás vrátnej vám ještě podrží dveře. Takže je prostě potřeba definovat, co je a co není bezpečnostní událost. Říct tomu vrátnému, hele, každý cizí člověk je bezpečnostní událost, který ho vidíte. A je úplně jedno, co má na zádech, je úplně jedno, jaký přijel autem. Jo? Přijde na vrátnici, stává se z něho bezpečnostní událost. Až teprve se přihlásí, ukáže doklady, řekne za kým jde, někdo si ho vyzvedne, pak teprve pomine ta bezpečnostní událost a teprve se z toho stane běžná činnost. Znamená, i tady, i v takových věcech je potřeba, nebo klasická situace. Přijde paní z laboratoří a řekne, z té serverovny se ozývá nějaký hluk. Jo, nezvyklý. Ona už je zvyklá, že když je teplo, tak klimatizace běží rychleji, když je zima, tak běží pomaleji, to uzná. Ale takový to hvízdání disku nebo hvízdání nějaký indikace na serveru, to už pozná, že to je špatně a že přijde. Jo, to znamená, zase by se mělo definovat, jakýkoliv nezvyklý zvuk z této místnosti je špatně, tedy kdo jde okolo a uslyší pískat, honem přijďte a řekněte to. Jo. Co tam ještě může být? Co vás ještě napadne za událost? Přestane fungovat klimatizace. Co? Přestane fungovat klimatizace, jo. Začnu se potit na serverovně, to je takové divný. Jo? Tak to nahlásím. Jo. Nebo... To jsou takové, prosím vás, blbosti, které samozřejmě se dají hlídat automaticky, ale když jste zvyklí, že vám pod oknem běží venkovní jednotka klimatizační a celý rok hučí a najednou přestane hučet, tak je něco špatně, že jo? Tak asi je špatná, takže taky je to potřeba to nahlásit. To znamená, my bychom si měli určit, jak,
jak definovat, jak poznat události a ti lidi, kteří se s nima můžou setkat, by měli být poučeni o tom, jak tu událost poznat, aby ji mohli nahlásit. A tomu se říká odborně detekce bezpečnostních událostí. A měli by se mít pravidla pro detekci bezpečnostních událostí, ale zase, když si to řeknete takhle lidsky, tak řeknete ano, když to pravidlo pro detekci událostí je to, že nám přestane hučet klimatizace pod oknem, nebo že nám se ozve pískání ze serverovny, nebo že nám začnou vyskakovat okna, které nám vyskakovat nemají. To je, prosím vás, detekce událostí a je potřeba říct co považovat za událost, co ještě ne, co je normální. Tak, je samozřejmě potřeba definovat, jakým způsobem to hlásit, tu bezpečnostní událost. V malé firmě stačí, hele, zavolej, nebo řekni, nebo zakříč, výkřik hoří, je dostatečný někdy. V některých případech je potřeba, zvláště v těch velkých firmách, na to existují různé helpdesky, různé systémy hlášení událostí, jo, kde otevřete nějaký web, napíšete tam, co se dělo, jak se dělo. Většinou je tam poměrně sofistikovaný systém otázek, takže nahlášení, že vám nefunguje klávesnice, vám trvá tak asi 4 hodiny. To je... Já se prosím vás divím, že vůbec ty velké firmy ještě můžou fungovat. Jo. Protože to, co zažívám, a opravdu, já jsem z těch menších firm zvyklý, že někdo řekne, hele, já potřebuji víc paměti do počítače, a řekne, no tak kolik tam potřebuješ, jaký tam jsou čipy, tak mi to řekni, napiš mi to a to objednám a je to. Jo. Když se vám tahle ta situace vyskytne v IBM nebo někde jinde v těch velkých firmách, tak to znamená otevřít si nějaký web, vyplnit nějaký formulář. Ten formulář někomu přijde, ten někdo řekne, ano, je to můj podřízený, já souhlasím s tím, že smí odesílat formuláře. První krok. Pak ten formulář se dostane někam jinam. A teď se řekne, tak, a teď on ten člověk požaduje víc paměti. Tak, posílám požadavek na jeho vedoucího, aby řekl, aby napsal, co ten člověk dělá a proč tu paměť skutečně potřebuje. Tak zase to trvá další týden, než se sejde komise, která zjistí, že ten člověk to skutečně potřebuje a dojde to zpátky. Pak ten člověk, který o tom rozhoduje, že na tom oddělení se to smí, tak dá požadavek na IT oddělení a řekne, hele, my potřebujeme doplnit tento počítač o tolik a tolik paměti. Načež se opět ten formulář posle dál další komisi a ta komise musí vyšetřit, jestli do toho počítače jde doplnit paměť, kolik to bude stát, jestli na to náhodou není potřeba udělat výběrové řízení, jestli není potřeba poslat nějaké hlášení na orgány vyšší moci. A až tohle to projde, tak to objednají. A ta objednávka zase vypadá tak, že musí poslat poptávku, musí přijít nabídka, protože bez nabídky se nemůže vystavit objednávka v těch velkých firmách. Pak vystavíme objednávku, odešleme, pak nám dojde potvrzení objednávky. My na to základě toho potvrzení založíme něco, čemu se říká obligo u těch velkých firm v účetnictví, to znamená požadavek na peníze. Počkáme, až nám správce účtu povolí ty peníze čerpat. Pak potvrdíme tu objednávku, pak nám dojde faktura, my ji zaplatíme, nebo prvně dojde zálohovka, že jo, my ji zaplatíme. Na základě toho nám dojde ten paměťový čip. A teď zase se bude jednat o tom, kdo ho smí nainstalovat, kam ten počítač musíme dovést. A když si uvážíte tuhle tu legrácku, tak trvá klidně i rok a půl v těch velkých firmách. A za ten rok a půl ten počítač zdechne samovolně. Jo, takže... A největší neštěstí je, že se nám tenhle ten systém dostává i do institucí, jako je tahle fakulta. Tady fakt opravdu tady si cokoliv objedná, začíná být umění pomaličku. No? A je to tak jako, tak příští rok já potřebuji počítač, tak už jsem ho měl loni objednat. Jo? Peníze na něho mám na to projekt. Jo? A nejstrašnější je tady ve škole, že vy máte projekt, který se schvaluje na rok. Takže oni vám řeknou, na tento rok vám schvalujeme 300 tisíc na takovýto projekt. A já si řeknu, tak já tam potřebuju udělat takový měřící zařízení, objednat tohleto.
A než ty kolečka proběhnou, než to projde na naše účetnictví, na VUT, výběrový řízení, doba odvolání, tak já najednou, tak oni řeknou, tak hele, už by to mohlo přijít, tak já řeknu bez vás, tak se stažte někam, protože mě už skončil ten projekt a já už ty peníze nemám. No. Takže to je ze života. A kdo z vás chce jít do nějaké velké firmy, tak se s tím setká. Kdo z vás pracuje v nějakým IBM a v těchto těch velkých firmách? Keci. Tak, no prostě detekce událostí u někoho skončí a tam ten řekne, ano, máme událost, co teď s tím? A teď se musí zjistit, je to skutečně událost, nebo je to planej poplach? Takže musí se udělat jakási analýza, tedy pošlu tam toho chlapa a řeknu, hele, mrkni na to, jestli fakt ta klávesnice nefunguje. Jo. Tak tomu se říká prověření bezpečnostní události, jestli je to skutečně bezpečnostní událost. Rozhodnutí o řešení. No a pak by tam mělo být to rozhodnutí o řešení, který zase může vypadat různě. Od toho, že se píše formulář, až po to, že někdo se zvedne a jde do nejbližšího kšeftu koupit za 200 klávesnic. Prosím vás, přečtíte si to, jo? Někdy. A že nebudete mít co dělat, tak si to přečtíte. To jsou hrozný ptákoviny a zkuste si, jako to vychází z normy, já jsem si to nevymyslel, jo? Ale zkuste si to vždycky převádět do toho vašeho běžného způsobu. Řekněte si tak, a teď si představím, že sedím doma na prdeli a teď mě nastal takovejto incident. A teď zkuste ty body jeden po druhým a říkáte si, teď to já vlastně dělám. Jo, teď já vlastně přemýšlím o tom, jak to budu řešit, jo. Zjišťuju, jestli to je nebo není incident. Jako kliknete, že chcete se dostat do svých dokumentů a nic. Jo, nic. Polije vás pot, studenej, ježišmarja, zítra odevzdávám bakalářku a já nemám nic a nebudu dostat. Teď začnete vyhodnocovat. Naštěstí to většinou se, většina problémů se naštěstí vyřeší sama, protože to klidně může být, že se vám spustí automatický update, který vám na chvíličku zastaví ten prohlížeč, jo? Ten Explorer souborový. Klidně na 3 minuty. A vy se tam potíte, že si třeba odezdáváte diplomu. Takže pak zjistíte, že to nebyla událost. V hlavě si očkrknete, ano, událost nebyla, hotovo, jo. A toto, když probíhá ve velké firmě, tak to skutečně musí být ten papír, musí tam být i zatržítka, kde si zaškrknu, je, není, nebo nějaký informační systém, kde se to je vyvíje. Tak, příprava k řešení incidentu. Zase, záleží na tom, kde ten tomu incidentu dojde. Když to bude, já nevím, třeba incident, zdechl mě disk, na který mám všechny data, ale naštěstí uráním mám zálohu, tak to řešení je jednoduché. Koupím nový disk, dám ho do počítače, obnovím zálohu. V tomto případě je to jednoduché, ale prosím vás, to může chcipnout disk na nějakým serveru, který je poměrně sofistikovaný. To znamená, není to jako, že vyměním disk a jde se dál, jo? Nebo vyměním disk a jde se dál, třeba jo. To znamená, tam je dobrý, aby jsme my si předtím, než to budeme dělat, udělali postup. Když to dělám sám, tak ten postup mám v hlavě. Horší je, když se to dotkne více odborností. Potřebuji tam mít víc lidí na to, který každý udělá něco. Pak už to může být problém a pak těm lidem to aspoň musím říct, co mají udělat. Hele, Franto, běž koupit ten disk, sedni do auta a běž ho koupit. Jo. Nebo hele, dones to CDčko a srž ho tady do té mechaniky a zmačkni čudlík. Jo. Musím mu to aspoň říct, když je to firma velká, formalizovaná, musím to udělat formálním způsobem. Já musím prokázat svým nadřízeným, že jsem mu to řekl. To znamená, já mu to musím napsat, on mi to musí podepsat. Schválně se běžte zaměstnat do nějaké nadnárodní společnosti, stačí do Teska úplně. Tam to takhle funguje dokonale. Jo, tam bez 15 podpisů nemůžete ani na záchod. Takže postupy, jak to budeme řešit. Definujeme.
Samozřejmě dá se řešit, pak se musí řešit ten incident, dá se řešit i outsourcingem. Co je prosím vás důležitý, jednotlivé činnosti řešení postupů, speciálně u těch větších firm, by měly být zdokumentovány, protože pak vás někdo bude buzerovat, jeho ředitel se nasere, že mu nejede dva dny linka a řekne Franto, a za to můžeš ty, protože ty jsi mu neřekl, že to má utahovat doprava ten šroubek. On ho utahoval doleva a on mu praskl. No. Když se chce najít hůl, tak se najde. No. Takže dokumentovat, pokud možno. Co je, prosím vás, tady další slovo, s kterým se setkáte, je krizový stav. Je zase úplně rozdílný, jaký ten krizový stav, jak nastane. Co si představíte pod pojmem krizový stav? Co si představíte za pod pojmem krizový stav? To funguje, ale omezeně. Tak, všichni jsme v prdeli, nikdo neví, co s tím, a bude to trvat ještě hodně dlouho. To je krizový stav, jo. Prosím vás, když to promítnu třeba na firmu, která poskytuje zdravotní péči, zubař, má na objednávaný lidi, ty mu tam stojí ve frontě, třepou se drží se za hubu, mají nafouklý pusy, jo, a najednou mu vypadne řídící systém vrtačky, nebo vypadne mu rentgen, nebo něco, jo, a je v háji, jo. A teďkom to není jen o tom, jí to spravit, objednat novej, ale teď máme tam objednaný ty lidi a já musím udělat. Stihnu to dneska, nestihnu to dneska, co s těma lidima, objednám je na kdy. A teď bych měl rozhodnout, ty, co mají tu hubu také na fokolu, tak ty hold musí zítra, ty, co jdou jenom na běžnou kontrolu, no tak je objednáme na duben. Jo, to znamená, měl bych nějak řešit. A úplně stejná situace je, já tam mám zaměstnance, mám tam 3 zdravotní sestřičky, co s něma? Budou mi tady se koukat do stropu a dělat blbosti a šlapat po podlaze, aby ho zašpinili a jdou radši domů. Jo. Takže to řešení toho, měli bychom mít jakousi hranici, čemu budeme říkat krizový stav a čemu ne. Jo? Já nevím, třeba když to bude trvat ta porucha s naprostou nefunkčností firmy díl jak 2 dny, musíme to považovat za kritický krizový stav a musíme ho mít nadefinovaný. To znamená, tito lidi budou dom, tito lidi budou držet pohotovost, tady musím povypínat tyhle ty vypínače, protože by nám jinak běžel zbytečně chlazení, topení. Jo. Toto se naopak musím udržovat trvale při životě, budu nějaká sklárna, tak nemůžu vypnout PC, ty prostě musí běžet nebo něco, aby nám to sklo tam nestuhlo, jinak to celý vyhlážovají s vyzdívkou a podobně, nebo slevárna. Takže to je krizový stav, kde jsem prosím vás, pokud budete spravovat bezpečnost podle té normy, nebo pokud budete skutečně v nějaké společnosti, která to vyžaduje, tak budete muset mít nouzový scénáře připravený, který se jmenují Business Continuity Planning a Disaster Recovery Planning. To jsou takový ty základní plány, které po vás budou všichni vyžadovat v těch firmách. To znamená, co dělat při průseru, jak obnovit činnost. A ideální je, když v české firmě nazvete anglicky, to vypadá hezky. No, to se bude všem auditorům líbit. Tak. Vyhodnocení bezpečnostního incidentu. Kluci, kam jsem se to dostal? Tady mám řešení. Jo, vyhodnocení. Ex post. Když se člověk ožení poprvé, tak je to mladická nerozvážnost. Když to udělá po druhé, tak je to neskušenost. Když to udělá po třetí, tak je to blbost. No. To sami, prosím vás, platí o všech incidentech. Takže naším úkolem nebo úkolem toho CIR týmu by mělo být, pojďme se podívat na to, jaký incidenty se nám staly. Kdo je způsobil? Je to nějaký systematický problém ve firmě? Je to třeba málo poučení uživatele, nebo blbě navržený chlazení, nebo špatně poučený vrátnej, nebo špatný
plány výroby. Jako kde je ten problém? Proč ten incident vůbec nastal? Nebo máme špatný zařízení, jsme nakoupili? Jo. Znamená, mělo by se nějakým způsobem vyhodnotit ten incident, proč vůbec k němu došlo? Nebo jestli to byla náhoda, řeknu tak, jako bouchl blesk, tak za to asi nikdo nemůže. Jo. To jako asi ne, nebo přišlo zemětřesení a spadla nám atomová elektrárna, za to taky asi nikdo nemůže. Možná ten vůl, co ho navrhl na tom seismicky aktivním podloží, že jo? Ale toho už se nedovolá. Ten už většinou tady není. Takže já bych chtěl jednak vyhodnotit, proč tomu incidentu došlo, co to způsobilo. Jestli je to skutečně náhodný vliv, jestli je to systémový, jestli jsem tomu mohl zabránit. Měl bych vyhodnotit, jestli jsem to správně řešil. Jo, to znamená, já jsem si koupil nějaký náhradní disk, on byl laciný, protože byl někde na Augru za 350 korun, hele, on je chcípl za měsíc znovu, jo. Tak asi ten postup byl špatný, co jsem dělal, když to nepovedl. Jo, nebo já si místo toho informačního systému, teď teda ten, že chcípl, tak já si koupím rychle nové a protože je levnější, tak bude bezvadný a on mě nefunguje. Takže teď bych chtěl vyhodnotit, jestli ten postup, který jsem si definoval, jestli jsem ho nastavil správně, jestli jsem to udělal dobře, byl jsem to dobře koupit, dobře jsem to obnovil z toho backupu, udělal jsem všechno, co jsem udělat měl, pokud ne, tak musím si někde zapamatovat v té šišce, tak vole, příště už to nedělej. Jo? A této poučení, této vyhodnocení úspěšnosti, jak jsem to nazval tady, vyhodnotit úspěšnost činnosti řešení incidentu. Tak, vyhodnotím, jak jsem řešil incident. Prostě jsem vůl, udělal jsem to blbě. To je vyhodnocení incidentu. Nebo ano, to se mi sakra povedlo, já jsem chlapec šikovný. No, pochválit se musíte přeci. Bez toho to nefunguje. To hned se nelíbí spát, když se večer pochválíte. Měl bych dokumentovat dopady incidentu. Je to, prosím vás, o tom, že když my máme nějaký incident, který se nám stane a on má nějaký dopady, nemůžu pracovat, všecko je špatně, přišel jsem o ty data, to vidím hned, jo. Ale oni se mě začnou potom objevovat další a další návazné věci. Jo. Takže nejen, že se mi teď prolátli a že někdo má moje informace o tom, jak jsem jednal se svýma dodavatelema, aby jsme oblbli toho generálního dodavatele, jo? Jak můžeme nasazovat ceny, aby na to skočil. No, tak když se mi tohle to dostane ven, tak jako je to nepříjemný, dobrý, ale nic se neděje. A najednou se vám za půl roku objeví, hele, Franto, já jsem tady našel takový bezvadný dopis, co kdybys mě zaplatil miliony a to spálím. No. A najednou vidíte, že to má ty dopady následný, další. A že je potřeba, aby jsme to měli zdokumentovaný, mohli to doplnit a příště říct, hele, když se nám to stane, tak nejen, že my nebudeme moc pracovat, ale on se nám ještě někdo za půl roku může ozvat a může nás vydírat. Bacha na to. A hned můžeme pak udělat hodnocení toho incidentu nebo odhad škod dalších incidentů, co může nastat, co nemůže nastat. Zavést evidence, bla. Výstup, keci. Modifikace řízení incidentů. No a to je to poučení z krizového vývoje. Prostě, to jsem to podělal, tak to příště udělám. No. Tím jsem zhrnul jednou větou celou tu stránku, ale stejně si přečtíte. Takový moudra jako, pokud jsem to řešil špatně, tak existuje několik možností. Buď to jsem úplně blbej, to je jedna možnost. Druhá možnost. Je špatně nastavená politika řízení incidentů, to znamená, já nevím, třeba nejsem schopen, nebo špatně jsem odhadl priority. Jo, přijde blesk, rozseká nám všechno a první, co se nahrazuje, je televize v ředitelně pana ředitele, aby byl spokojený a pak to výroba. Jo? A pak se hrozně divíme, že nám výroba tři dny neběží. Jo? Tak měli říct ano, to byla špatná politika řízení incidentu. Prvně jsme se dívali na to, jak byl pan ředitel spokojený, a teprve pak jsme řešili, co výroba. Struktura týmu ISIR, prostě najednou zjistíte, že zaměstnáváte blbce. Oni mají výborné hodnocení od bývalých zaměstnanců,
ta slečna, co nadělá sekretářku, vypadá fakt dobře, ale pak najednou zjistíte, že když dojde k problému, tak ti lidi nejsou schopni řešit krizové situace. Jo, takže pak může dojít do té obměny toho struktury, toho týmu, který to má řešit. Jo. Máme tady úžasný, prosím vás, řemeslníky na fakultě, oni mají mraky všech možných certifikátů, co všechno umí, co všechno neumí, a když se vám ucpe odpad, tak máte smůlu na záchodě. Tak to řeší tak asi 14 dnů a stejně to nevyřeší. Takže pak poznáte a pak řeknete, tak co, obměníme ho. No nemůžeme obměnit, teď to je syn tady naší. No. Systém detekce bezpečnostních událostí. Můžu taky samozřejmě udělat popravení této systému detekce, znamená říct, ano, my jsme tam měli nastaveny nízký parametry. Kdyby jsme měli přesnější, tak jsme na ten incident přišli o... základní deska, tak ona obvykle se sama nepodělá v tom serveru. Tam většinou je to způsobený k jejím přehřátím. To je ten hlavní prioritní problém všech mašin, že se přehřejou. Protože tam jsou hrozně velký výkon, když máte 2-4% server s 16-20 jadrama, tak on topí fakt hodně. Když do něho naperete, já nevím, 256 GB paměti, to taky hodně topí. Jo, to jsou takové mašinky, co to mají, to taky hodně topí, jo. A když, takže vy tomu musíte dát 4 zdroje, abyste to utáhli, ty 4 zdroje taky hodně topí, tak tam pak musíte dát 16 ventilátorů, oni topí sami od sobě ty ventilátory, ale aspoň ventilujou. A všechny tyhle ty servery mají na sobě management sami sebe, to znamená, když ho správně nastavíte, tak oni vám posílají maily, že chcípl ventilátor, pošlou vám mail, že už chcípli 2 ventilátory, že to není dobrý, pak vám pošlou mail, že teplota přesáhla kritických 75 stupňů, jo? Takhle to funguje, když je všecko bezvadný. Jenomže většinou to funguje tak, že to zjistí někdo pohraje, nějaký nadšenec, a nastaví to, hele, posílej mi maily. A posílej je na moji mailovou adresu ondrák@fbm.cz. Pak já se rozhodnu, že už mě tady nebaví a budu učit někam jinam, nebo budu se živit prací někam jinam a přijde novej správce a tohoto nenapadne to přestavit, aby ty maily chodily jinam. Jo? Takže najednou můžu říct, ano, my jsme to mohli zkontrolovat dřív, nebo já tam budu mít nastaveno, že mi to má hlásit ten poplach, když překročí teplota 80 stupňů, no ale já jsem ho měl nastavit radši na 75, že jo, abych to viděl o den dřív, že se tam něco děje, že ten ventilátor je v prdeli. Radši ať mě přijde jeden mail planýho poplachu navíc při teplejších dnech, než aby mě přišel pozdě, až už se to celý spálí, až to zhoří. To je systém detekce, události, definice postupů a metod. To je to, co jsem říkal, řešil jsem to dobře, nebo jsem úplně blbej. No. Bezpečnostní opatření. Ty bezpečnostní opatření, které tady mám, byly dostatečné, byly správně nastavené, skutečně ty dveře byly dostatečně zabezpečeny, když ten hůl se tam dostal sekirou a rozmlátil mi tady všechny mašiny. Jo. Musím ty bezpečnostní opatření obměnit. Nebo tenhle ten útok prošel přes firewall. Proč prošel? Asi tam mám špatný pravidla, pojďme je spravit. No. A může to mít samozřejmě taky za následek změnu informačního systému. A to až tak, že řeknu, tak já tyhle systém ruším, protože ten je tak nebezpečný. Já tady sice spravuju nějaký data zaměstnanců, beru za to 300 měsíčně za člověka nebo 200 za člověka, ale vidíte, teď se mi prolátly data a mám 3 miliony pokuty. Jo, a všechno, co jsem vydělal za posledních 30 let, je v hajzlu. A hrozí nám to furt a kdykoliv, tak já už to dělat nebudu. Prostě tuhle činnost je nebezpečná příliš. Takže i k tomuto může přijít, že prostě ten informační systém odstavím a přestanu ho používat. Tak. A na závěr tady mám zase otázky k kapitole. Je už čas. 10.27, to je hezký čas, to stihnu ještě svačinku a můžu dělat přednášet. Co je to bezpečnostní incident, co to je událost? Tak, teď už mi to řeknete. Děkuji.
Jak by mělo být organizováno řešení incidentů v organizaci? Kým týmem? Měl by tam být ten ISIR tým. Aspoň, aspoň by měl být, nemusí se tak jmenovat, ale aspoň by ti lidi měli vědět, komu to mají hlásit. Tedy měl by tam být něco, co plní roli toho týmu. Jaké jsou životní etapy, jaké jsou etapy životních cyklů řešení incidentů? Plánujeme, pak je dáme prostě někam. No. Vyhodnotí a napíše se zase nový. Tak, ano, prosím. Tryška, měla říct. Jaké činnosti spadají do provozu systému řešení incidentů? Jaké činnosti? Tak pro ně musím někde získat sběr informací o tom, že nastaly nějaké události, že jo, to je první. Co pak? Pak musím vyhodnotit, jestli ta událost je skutečně událost. Co pak? Pak musím zjistit, jestli ta událost vůbec způsobila nějaký incident, že jo? Pokud jo, tak ten incident řešit. A pokud jo, tak musím říct, jak ho budu řešit. Zjistit, jaký jsou škody, samozřejmě analýzu, co se nám stalo, jaký průser nastal. Pak musím navrhnout, jak to řešit, no a pak musím někoho pověřit, aby to udělal. A nebo to sám udělám. A poslední, až už je to spravený, tak co? Pochválit se. Dokument. Pochválit se, ano, ale to až závěrem, ještě předtím něco. A evidovat. Zaevidovat to a nějak z toho vyvodit důsledky, jo? Dělal jsem to předtím dobře, skutečně to muselo nastat, tahle ta událost, nebo jsem něco zanedbal, nebo firma něco zanedbala, nebo máme špatně nastavený pravidla. Jaké typy činnosti se používají při řízení incidentů? A to asi, tím asi myslím to proaktivní a reaktivní management, jo? Co patří do proaktivních činností řízení incidentů? Ty proaktivní, co tam patří? Co to je proaktivní? Já, když je to proaktivní, tak já musím dopředu odhadnout, co se může stát, jo? To znamená, musím zjistit, jaký incidenty nám hrozí, jaký události je můžou způsobovat. Postup řešení navrhnout, ano. Tak, a tyhle ty věci, jasný, jo? Takže můžeme to dneska opustit? Já nevím, jestli jste byli nějak, jestli jste nějak nově políbení vědomím, nebo nejste, nechám to na vás. Mějte se krásně, nashledanou.